plné amatérů. Zažili to fotbalisté Koněšína z třebíčské okresní soutěže. Byla to jejich odměna za účast v akci Kopeme za fotbal. V Koněšíně kope Ačko třetí a Bčko čtvrtou třídu okresní soutěže. V tomto týdnu tu ale převzal trenérské žezlo úspěšný olomoucký loďovod Zdeněk Psotka. Ten pro místní borce připravil náročnou tréninkovou jednotku. Je to super, je to vlastně jako oživení. Bylo celkem dost nových věcí, třeba nevím, tam jak jsme běhali v tom rohu, tak bylo něco jiného. Byla sranda, dobrý fotbal, dobrý to bylo. Zdeněk Psotka byl se svými svěřenci nadmíru spokojen. Konec konců nadšením a emocemi se okresní soutěž od ligy nebo dokonce evropských pohárů zas tak moc neliší. Vynikající, byla tady nadšení, byla tady bojovnost, byla tady fotbalovost. Věřím, že jsme kluky něco naučili nového a my jsme se naučili zase od nich, jako zase ten tu poctivost k tomu tréninku a musím říct, že mají tady perfektně připravený areál a v takovým hřišti rád trénovat. Ora, ta růžová.